Na třetí pozici Marie Abakumová 62-51. Zlepšila se Bára Šmotáková na 61-43. Je pátá a může být úplně v klidu, protože Kara Patersonová v tuto chvíli 59-50. Američanka je na deváté příčce po třetím pokusu. A to znamená, že nepůjde mezi osmičku nejlepších. Tady v Curychu se závodí podle těch klasických atletických pravidel. To znamená, po třech pokusech postupuje dál osmička, která se seřadí od osmého nebo od osmé k první. Na šestý pokus se to znovu přesype, tam už je to jedno, ale důležité je v tuto chvíli, že Kara Patersonová z devátého místa nepostupuje do dalších pokusů a skončí devátá. Barbora Špotáková je bez ohledu na další výsledky, bez ohledu na další hody vítězkou Diamantové ligy. Tady jsme viděli právě to zlepšení Marie Abakumové, ten její druhý pokus, kterým se dokázala konečně trefit do rozběhu 62-51. V té první sérii to byl přešlap. A znovu i v tom záběru velmi zpomalené kamery. Ale to důležité, co nás nejvíc dnes zajímalo,